Jsem říkala, že mašinka teďka frčí. Nejda. Nejda. Odděláme. Jak dělá mašinka? Ano. Jaký je dnešní plán? Ležit. Tak nějak se probrat. Chlapi už šli na to, my tady tak nějak ještě jsme dosnídávali, že? A já půjdu asi porovnat trošku tamhle ten výbuch a pak půjdeme vymyslet něco, co budeme vařit a asi na ten nákup, že? Kdo to je? Co ti to babička koupila? Ježíš, tak ten. On je zastrkávací, dívej, takže může být úplně stejně veliký jako ty. Koukej. My tady s Anet už chystáme oběd. Mám tady mouku, vajíčko a strouhanku, což značí jediný, a to, že budeme dělat řízky, bude je dělat na sádle. Já jsem řízky dělala strašně dlouhou dobu a na sádle jsem je snad nedělala nikdy v životě. Takže takhle od Němcovy farmy ze Stuku tady mám sádlo. A máme tady i brambory, ty se oloupou, dají se uvařit, udělá se z toho kaše. Nahoru, myslíš? Nahoru? Tady už je kuřátko unavené, ale nechce jít spinkat. Reberka si tady sama řekla, že chce dělat hej, takže já tady zatáhnu žaluzie a jdeme na to. Tak co, kluci, jde to? Po prvotních peripetích, kdy jsme měli obor to zapálit. Ale zima, že? Co? Takže tady se pokračuje v příjezdovce. My jsme přijeli právě kvůli tomu dřív, aby jsme to stihli ještě před sněhem. Jsme našli nástroj, kterým to jako jde. A Delčina špachtlička. To, tohle nám chybělo. Ona, ona spínká jinak, jo? Tak pak až budete nahoru, tak... Co bude na oběd? To, potichu. No to, co si koupíš, ne? Co? To, co si koupíš, nebo jako... Že jdem na pizzu, Miro, dopravdu. Dobrá, to takže... Máme tady ty cihly od CS Betonu. Kuchařinka Market Ani se hlásí. Tady nám teda trošku opadla strohanka, jo, ale to se bude všímat. Hlavní a podstatná je chuť, takže tady se pokoušíme dát vařit brambory, ale protože ten hrnec je obrovský, tak vlastně to trvá, než se to začne vůbec vařit. Smažíme teda řízky, pak je dáme dopít do trouby. Anetka tady dodělává poslední tady 4 a tam máme ještě hromadu, s tím, že budeme rádi, když to určitě, to bude i na zítřek, ať prostě nemusíme každý den tady vypíkat, nebo chlapi si dej mezi chleba třeba potom na večeři, na svačinu, jakkoliv, protože makají venku. Myslím, že to je market klidně. Udávat? Dávat. Tak. No tak dobře, dám si taky. To je prostě dobrý, jak si vyněs to tady. Chlapi stále pracují na příjezdovce. A už vezou další kachle. To budete hodně, to budete jako častokrát takhle po třech. To budete často takhle po třech. Taková přírodní posilka, mám posilu. Ale rozbili jsme kolečko. Vy jste rozbili kolečko. To mi pojď. Pojď. A ještě další překvapení máte tam, kde vám Anet dává čaj. Takže 3, 2, 1, teď. Tak a tohle je těžší, jo, tak polož to. A si to nevysype, víš? Ne, čaj. Jo, jo. Jak dáváš čaj, ne, jsi jim to dala? Takže tam si běž vyzvednout dobroty. Pokračujte, jde vám to. My si jdeme asi do sauny, nebo tak. No, běž nahoru a dej jim facku. A kdo bude tady korba, že jo? A já, ty, my nepotřebujeme ruce, my znám, stačí nohy na ty hory. Na Madeiru. Tady už máme jednoho strávníka probuzeného, takže papá. Děkuji. Prosím. Dojí. Aha, to zachytíme. A já stoupá k výšinám, jdeme tady nahoru. Ještě se mrknu do šatny, co je potřeba tam uklidit, no. Doufujeme, že už nic. Asi něco, jo. My jsme teďka asi tak hodinku a půl, možná díl, nevím, uklízeli dole s Anet, nahoře s Anet v šatně, moc mi pomohla s nějakým tříděním, takže teďka jdeme tady s Adelkou dolů, asi chlapům, nevím, nějakou večeřím připravíme, nebo se aj ty řízky, nebo? Že jo. A nebo ten tatarák. Teď si chystáme, že chlapům uděláme nějakou večeři, mám tady takhle tatarák, takže asi jim uděláme takhle tatarák. Tady ještě je zbytek toho koláče, ten si teda s dovolením teďka ukrojím já, protože na něj mám chuť, dej si taky ten koláč, švestkovej. Teď si dá ten druhej, aha. Jo.
Tak já si dám tenhle. Adel si tady vezmu nitě. Ta určitě bude chtít taky. Ano, už si to vytahuju. Zdenka po druhé nevadí. Tak Tome, prosím tě, já jsem vybrala domek a chybí tam jenom pár věcí. Můžeš prosím tě vyjmenovat, co všechno tam chybí? Na podloze ti chybí polystyren, had, beton, stěrka, vybrousit, podlahová krytina. No dobrý, Miro, prosím tě, můžeš to jmenovat trošku jako dynamičtěji a trošku líp. Ale zase tam hodně hlasu. Šnek, krytina, polystyren. Jak on to říká, že je průstrubaný, že musí si lehnout na včelu. Jo. Tak a proč kuky naleží třeba na polštáři, proč neleží na pelíšku? Já jsem spokojený ze včelou. Aha, okay. Tak vyříkej, co tam všechno chybí. Takže šnek, polystyren, slimák, krytina, okna, dveře, hadi. Vy to vůbec neříkáte dynamicky. Jo. Jako vůbec se mi to nelíbí, prostě, já to budu muset vytáhnout z toho YouTube. No ale co to zase zhodne materiálu? To máte písek. Vápno, cement. Koukáme na Masterchef a konečně se nám podařilo o 9:30 uspat naše dítě, oh je. Yeah. Že? Jsi dobrý uspavač. Uspal skoro sám sebe, že? Malé by spala ona mě. No. Tak ona bude mít dobrou schopnost do budoucna. Pro její dítě to je výhoda. Akorát pro nás ne. Děláte vůbec něco? Takhle se postupuje, už je to skoro hotovo, řekněme, no dobře, ještě dnešní den celý, aby se dodělalo tam ten nájezd a zbytek, ale vypadá to hezky. Vypadá to nádherně. Vypadá to krásně. No, a my jdeme uřadovat vevnitř. A dokáže vyvala knížku. Mně to vůbec nedošlo, že tady máme položný, takže ukáž další. Druhý. Počkej, až dohraje, víš, lásko. A co tady je? Co tady je za zvířátko? Pipi. A tady? No. Tak tady zmáčkni. Oh, tango. Oh. Na, na, na. Na, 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 ano. To ne, to si prohlídneme až spolu potom doma, jo. Počkej, dál? Tady je salsa. Tady je co? Papoušek. Ara. A tady jsou plameňáci, to jsme viděli teďka v zoo, Bobby. Da. Zmáčkni. Počkej, ještě ne, proviň. Jsou bubinky, bum, bum, bum. A strom. Tak, teď. Mačni. Dobrý. Tak, chlapci jsou tady. Jsi u nás rád vždycky, že? Já jsem říkala, chudák Mira, ten si nechává schválně stavit barák od firmy, aby nemusel hnout ani prstem, ale odře si to všechno u nás. Čekoval jsi to, jo? A doufejme, že to budou konečně velikost, která ti bude sedět. Vypadá to, že do třetice všeho dobrého, já jsem totiž tady ty potičky chtěla objednat úplně na začátku, ale oni byli všude vyprodaný. Jsou to prosím vás tady ty gumáky Enfant, já mám na doporučení kamarádky, protože jsou i užší a těm dětem právě jak jsou malinka, ty nepadají z těch noh a ona celkově se vůbec snaží, že jo, umět chodit a když si dáte takovýhle velký boty, tak... v tom tak jako šmatlala. Vevnitř je, oni jsou dva druhy, buď jsou klasický gumáky, nebo vevnitř tady těch je ovčí vlna, takže jsou do minus 30, takže teoreticky já doufám, že teda teď to půjdeme ještě zkusit, aby se v tom trošku prošla, ale vypadá to dobře a že to bude mít prostě takhle na ten zbytek listopadu, ten podzim, zimu a jaro, že by jí to tak mohlo hezky prostě vyjít. Uvidíme, jak rychle jí poroste nožka, ale co se týče teploty, tak prostě do minus 30, takže teoreticky v tom může prostě běhat ve sněhu, tak to je pecka. Okay. Myslím, že pak člověk... že se to tak jako vyplatí je koupit, že nemusíte kupovat dvě, jedny gumáky a jedny zimní nějaký. Tak pojď, jdeme zkusit batičky. A jdi, dupi, dupi, dup. Tak. Tato. To je telefon. Děkuji. Tak pojď. Pojď, dupi, dup. A dáme oteplováčka, jdem to zkusit, ne? Tě vychystám, toto zatím dáme ještě bokem, kdyby náhodou, ale já si myslím, že to je už nebe a dudy oproti těm, co měla předtím, protože ty předtím mi strašně padaly z nožičky, jenom udělala jeden krok, protože ten objem okolo toho lítka byl strašně veliký. A teď dívejte, teď to vůbec nepadá. Bundu, tady toto máme všechno z Lindex, to jste viděli v předchozích videích. A mamka si taky dá bundu tady. Anetka, teta s náma půjde určitě taky ven, tady ti dám mikinu. No. Proč auješ? Tak,
My s Anetkou vyrážíme do Jeseníku, jdeme si dělat nějakou túru, nějaký prostě výlet, protože chlapí budou dneska celý den pracovat zase na té terase, takže my se měli nějaký výlet, nějaký výšlap a potom, když se vrátíme, tak se zase vrhneme na to třídění a uklízení těch věcí nahoře, ale zase tolik už tam toho není. Teď už je to za ostře kukinku. Teď už je to o tom to odvíz prostě do Prahy nějak inteligentně a na darování tam máme nějaký věci do toho azyláku pro ty maminky. Kosmetiku, tam mám velký balík ve sklepě, taky do, ještě tomu říkala, do to ve sklepě mám ještě hafet věcí. A tak chceš taky vysortovat? No my jsme, ne, to je něco, to je většina jako, to je udělaná celý sklep, ale mám tam taky velkou bednu právě do azyláku, my jsme jeli právě do Zábřeha, nebo kde tom říkal, že to je, a my jsme to zapomněli vzít. Hezké, že? Ten smích. Yeah. Tady úplně ohoblovaly stromy. Vidíte to? A vzadu je smích na širáku. Pravo na Keperníku taky. To je nádhera. Nádhera, taková čepička, no, a to se to vypařuje, no. Áďa spí vzadu úplně chrupká, pochrupkává. A já jsem tady odvezla Anetku do hračkářství, protože kupuje něco synovci na Vánoce. A už jde, už je tady. A jedeme do Pepka se ještě podívat na cosík. A potom jdeme tady po Jeseníku někam si vymyslet nějakou túru. Aha, tam budou běhat ty kuličky, no. Jasně. To je super. To, je dobré, to bude dobrý. To by se možná líbilo i Aďunce. Jo? Nevím. Dívej, tady má jakože... Protože ona doma vysává jako s klasickým vysavačem. Vždycky zapíná, vypíná, víš? Tak, zaparkovali jsme, jdeme se projít a pak půjdeme tady na kafíčko. No. Máme řízek, Adi má maso, kuřecí. A ty slípky jsou celkem daleko, já myslím, že to nestihneme. Aha, to jsme máte nosítko, máme se do nosítka. Projdeme jenom tady tu kolonádu. Jo, se projdeme a půjdeme za mamkou na čaj. Tak, jo. Placák. Kukík zase zase klacek, celý les. Každopádně jsme teda teďka na procházce tady takhle, na tady je promenáda lázeňská, jesenická a projdeme se, snědli jsme řízek a potom půjdeme na čaj, na kafičko se zahřát a pojedeme zpátky za klukama. Tak pojď, Aďu. Botičky jinak jsou úplně v pohodě, takže jsem je dala už takhle na výlet a myslím si, že už vracet nebudeme, že jsou fakt super. Jsou užší totiž, takže nepadají z té nožičky. Trošičku ještě šmatlé tou pravou nožičkou, že dává doprostřed. Ale určitě ne, jak předtím s těma žlutýma. Koky. Pačka, já ti to urvu. A? Ty koky. Kdo tam bydlí? Kdo tam bydlí? Řekni. Ano, tam bydlí, tam má domeček. Auto jede. Pej se, kočička, my dáme zážitku. Tak pojď. A jdeme zabavit. Má tu kabelku. Frajerka. Tak. A je to. Ukaž kabelečku, dáš si do ní všechny šišky, co potřebuješ na výpravě. Ta hrací knížka má fakt velký... Právě jsem jí naučila první anglické slovo. A co řekla? Jste řekla, a teď si nedělám prdel, řekla cute. Tak řekla cute. Co tam je? Mám škytavku. Já jsem si totiž dělala tu čelenku, ptala jsem si, jestli je to cute a... Cute. Ty říkáš cute, miláčku? Teta tě učí anglicky, teta to bude mluvit anglicky. Budem speakovat English. Tak už mi italsky, že? Bellissima bambina. Mám fakt špitavku, já nevím, co s tím. Já už jsem vypila 3 tuny vody. A nic. Já se musím taky pít. Jsme dneska v Pepku pokoupili nějaký tady legínky.
větší velikost, takhle s váškama a s nějakou liškou. A potom jeden takovýhle zateplný. Ty jsou... Ježiš, mám trošky tam vkusu na teď. Potom jsem chtěla Adelce ještě vzít takovouhle nějakou plastelinu na vytváření, tak samozřejmě u toho budu já, že to je až od 3 let, takže aby to náhodou nejedla. A potom, co jsem tam objevila, a co se mi teda strašně líbilo, tak já jsem chtěla původně dřevěný, ale mně se teda strašně líbily, to tam objevila teda spíš Áďa. Ale mně se strašně líbily tady ty zvířátka, to je úplně jak živý, fakt je to hezky zpracovaný. A mimo to, teda když pominu ten umělej strom, ale stály 90 korun a ta žirafa, slon, to u nás hodně frčí. A potom tam teda taková byla zebra a nějaký gepard. Další jsem neviděla, pokud tam víte, že tam jsou i další, tak mi dejte vědět a zkusím skočit i do nějakého jiného Pepka pro ještě třeba jednu sadu. Dělám teda klukům pizzu. A ty ještě chudáci makaj venku. Takže tady se dělají pizzy. No a aby teda ten dnešní hřiskový den byl hezky zakončen, tak pizza. Pěství je naše, byly tam pocity zmaru, radosti, ale ten zmar převládal. Zloby. Tak zítra za není světla frustrace. To dofinišujeme a natočíme a jdeme bouchnout to Šáňo, pojďte. Akorát máme jenom nealkoholický. No, tak to si myslím, že no. Ještě fakt? Tam je jiný? Ještě si trošku pouklidíme tady a to je hezký a pak to bouchneme. Pojď za tetou, no, pomalu. Tak, můžeš. To bude, to vidět? To bude velice nekvalitní záběr, ale jdeš vidět. A máme tam ještě asi 3 flašky, takže to budu můžu. Jo, ale to je na Silvestra, to není jakože jen tak. Tak, 3, 2, 1. O, to ještě naštěrchal, chápeš to? To vyletí až na nás, Aďunko. Tak, táta vypadá jako alkoholík. Půlka Šáňa v háji. Ale my jsme si chtěli s Anetkou dát to růžový, jo? Tam jsou ještě dvě. Teď tam jsou ještě dvě. Tak. Ty tmavý, ty jsou pálivý, takže asi pro vás dva. Tak, jo, a tam už je rožička. Tak, chystáme snídaní, dneska máme poslední den na Moravě, takže se pořádně najíme. Chlapi jdou pak ještě dofinišovat nějaký věci, odvozit auta, přezut zimní gumy, nebo letní. A já jsem nachystala snídaní, takže máme tady vajíčka s fazolkama, tady je pálivá varianta. Adelka už to háže na zem. A tady je prostě mix nějaké zeleniny a tak, ještě tam podá nějaký pečivo, tady máme chlebík a rohlíky tam byly, tak rohlíky, to máme tady z pekárničky. No, a rohlíky tady minerálku, ještě se tam louhují čaje a jdeme se najíst a potom se na to vrhneme, tady trošku ještě vytřídit, naložit auto postupně, no to nezdálo, no to bude docela dost času naložit auto. Večer už to nešlo natáčet, ale chlapi jsou teda hotoví, tady se ještě bude dělat takovej prach, ale jinak, jo, ještě se to bude zapiskovávat dneska a udusávat tam tou mašinou, Mira má moje. Já mám už od včera škytavku, je to úplně strašně nepříjemný. A já teďka jdu teda zavíst auto do Vikantě, protože jsme měli půjčený tady od rodičů vozík, aby se mohli dodělávat ty na příjezdovka a další věci. Takže jdeme teďka dvěma autama vrátit auto, vyměnit i zimní gumy a pak jedním autem zpět. Tak jdeme s Ajuškou. Si tak člověk přijede k schýni a tady už napečeno, takže dobrý, že nemusím nic dělat. V půlce listopadu. Blázni. Musím, Marky, protože příští týden mám doktory. Tak. Ne, ona chce něco jiného. Co chceš? Tam je ten tenisák. Takhle ti to řeknu, v tomhle autě už není ani centimetr volného místa. Naše auto pojme opravdu hodně věcí, pokud chcete auto do rodiny na stěhování a tak, tak Škoda Octavia Scout je výborná bomba. Už
skončilo. Jo no, ale máme tam od jídla, co zbylo v lednici, přes balicí papíry na Vánoce, přes Anetky kufr, Mirovu tašku, která měla být malá, jsem čekala, až to bude igelitka s třema věcma, on má prostě tašku větší jak Anetky kufr. Pak tady mám nějaký šminky. Tuto je. Tuto je. Tam. Jak se to... Samozřejmě narvaný box nahoře. A Adelce jsme dovezli z Moravy tady tu učící věž, protože my sice můžeme udělat učící věž z naší židličky jídelní, ale kdo by to chtěl tisíckrát ten prostě přendávat, ona mi strašně ráda pomáhá, takže jsme dovezli tady tu krásnou dřevěnou. Já bych ji chtěla ještě nějakým způsobem natřít, ale říkám si, že ještě počkám do nového, abych věděla, jakou barvou, protože mám tam nějaký tři varianty na mysli, tak potom ji chtěla ještě natřít, protože to je čistý surový dřevo, takže učící věž. Potom tady mám sedačku, kterou jsem musela vytáhnout a rovnou jsem ji hodila vyprat. Potom tady mám hromadu prádla, který musím nějak rozstřídit. Mám tady botičky ty nový, nějaký jsem dostala ještě od kamarádky, ty jsou teda větší, takže potom třeba na jaro. Potom tady mám box s kosmetikou, s oblečením, kočárek jsem si dovezla, který se mi minule zapomněli. Potom jsem tamhle povesla už nějaký bundy, ale ještě to musím taky protřídit. Peru tady tu sedačku. A tady mám taky nějaký teda prádlo, to se povypírá. Mám objednaný rohlík, no a tak nějak to tady dáváme dokupy tady takhle. Máme nějaké ještě věci, co máme z domku, co jsem brala s sebou, nějaký ty disky a nabíječky, chleba, pomeranče, prostě co jsme nechtěli, by tam zůstalo, my tam za chvíličku zase jedeme znova na Mikuláše, asi něco takového, nějaký takový období, tam pojedeme znovu, ale tak jsme radši prostě věci vzali, protože určitě víme, že za 4 dny tam nepojedeme, to by se tam všechno zkazilo, tak je to škoda, mám tady skoro celý chleba, takže to jsme vzali s sebou. Taky mi tam přišel balík od Gabriely, tady jo, Adelka objevila tu moje hudba k tanci, takže to jsme využili teďka na cestě v autě, tady tu knížečku. Zase strašně se jí to líbí, protože ona teďka fakt objevila poslední měsíc, dva tady ty hudební knížky a hodně jí to baví, takže tady tu z baby knih. No a já jsem si sundala mikinu, dám to všechno teda ještě taky povypírat. Tady naštěstí bylo všechno uklizené, až na to, že teď tady už půl hodiny jsme, takže Aďa tady už rozházela plínky, polštáře a tak. Ale tady je naštěstí uklizeno, takže to je fajn, že se člověk vrací do čistého. Vždycky dá, než když prostě ještě do toho bordelu by vám přibyl ten bordel s tím oblečením a tak, kukýče. A Jenka si hraje s Pinokiem, že? No zase první věc, kterou čapla, byl Pinokio, tak já doufám, že ten krteček bude mít úspěch. No a já se s váma pro dnešní video rozloučím. Dneska máme vlastně pátek večer, takže já se zítra ráno, nebo možná když Adelka dneska ještě usne, vrhnu na stříhání tohohle videa. Moc děkuju za koukání a doufám, že se vám video líbilo. Myslím si, že tentokrát to bylo zase takový pestřejší, zajímavý. A možná už hned zítra bych začala natáčet další video, protože teďka budu zase pár dní s Adelkou sama doma, tomu bude chodit hodně do práce, takže bych mohla točit takový naše holčičí dny. Chtěla bych jít zítra ještě na Mimi Market, pokud se mi to podaří, jestli myslím, že to říkám správně ten název. Potom v neděli si uděláme asi svůj nějaký takhle den tady po okolí, řekněme. A potom pondělí, úterý za náma možná přijde kamarádka, možná tady bude i spát, takže takhle pár dní bude u nás. Takže to je úplně super. Taky se chystám na balení vánočních dárků a taky se chystám na natáčení typu na vánoční dárky. Takových, já si myslím, že jako spousta lidí už má nakoupeno něco, ale pokud ještě váháte, tak chci ještě nějaký typy, co tam mám, vypíchnout, co budeme třeba brát my a tak. Takže to mě ještě čeká třeba zítra asi, až se tom vyspím ponoční, tak aby chviličku si pohrál s Adelkou a já bych tady si to zvládla za půl hoďky natočit pro vás. Tak jo, takže my dál pereme, jdeme si tady hrát. Adelka teďka samozřejmě po 3 hodinách v autě úplně je nadšená, že si může chvilku hrát, takže já toho času využívám rychle na to uklízení a večeři dneska nemusím připravovat, protože nám to všechno doveze rohlík, tak to je úplně super. Tak jo, jdu pokračovat. Mějte se krásně, ahoj.